99 videí. Vím, že tady na videu uvidíte 100, ale to jsem vydal limitovaná fanta, tady toto. Ale chci se vám poděkovat, že jste sledovali vy oučí fanoušci. Prostě vám děkuji, že jste od tohle z toho prvního shortu tohle z toho prvního videa jste se dodívali až sem. Prostě od této doby, když ještě Lana jako Čambo měla YouTube kanál, dokud se neumaz, nebo ještě existuje, jako nevidět, jde to vyhledat, jo, ale už nenatáčí, nevím, a má jiný kanál, nevím jaký. Jestli tu si Lana Kočambo, tak napiš komentář. Od této doby jsem natáčel tyto hovadiny. Tak jsem se dobojoval až úplně semka. Nevím, jak jsem to udělal. Jo. Ale počkat. Sponzora dnešního videa je Matex. Proč Matex? Díky němu jsem se rozhodl natáčet. Ale nechci za to žádné prachy, blablabla. Však víš co, Matexy. Nechci nic prostě za to. Jenom díky Matexovi jsem tady prostě tady jsem věděl natáčet. Samozřejmě jsem nic neokopíroval. Prostě díky němu jsem se dobojil, prostě jsem měl chuť natáčet. Jo. Bez něho by tato tvorba moje by stála úplně za hot. Jo, dejte mu určitě odběr. Je asi v polovině. Fakt, že jo. By měl 10 000. Takže mu nezapomeňte dát odběr. A děkuji Matexi. Prostě díky vám ještě k tomu jsem se dostal takhle daleko. Počkat. Dobrý, nevím psat. Končím s Robloxem. Ale to teďka není pravda. Protože teďka naopak natáčím videa z Robloxu, ten. Ale končím s Robloxem, ale budu natáčet Rec Room. Nebojte, toto se změní. Samozřejmě. Ale proč toto video dělám za 100 videí? Toto je 100. videjko. Prostě za 2 měsíce ještě budu mít VR. Ano, budu mít VR. Ale nesmíme zapomenout, že to vám řeknu teďka v Brookhavenu. Počkat. To, co jsem chtěl říct, je obrovský děkuji patří vám. Prostě vy, co nejste hejteři a sledujete moji tvorbu, nezapomeňte napsat komentář. Tak prostě víte, že se snažím získat 1000 odběratelů. Ale vy to nemačkáte, vy prostě. Ne, kámo, já jdu do natáčel, prostě díky vám jsem získal tolik odběrů. Pamatujete se na tu dobu? Jsem získal 100 odběratel.
se cítil jako boss celý tyto záhady. Ale byl jsem na omylu. Dejte odběr, ať překonáme Riderka. Vím, že teďka se to nestane, ale jednou by se to stát mohlo. Budu rád, když dáte like a odběr. A jestli končím, jestli jste tady kvůli tomu, že můj cíl byl 100 videí, tak jste na omylu. Budou vycházet Tomášovo příběhy. Samozřejmě po Skibidi Toilet. Že někdo nemá rád, někdo jo, tak jsem se rozhodl to dát do 4 nebo do 5, ale to teďka je úplně jedno. 4 bude totálně dobrá a poslední záhada, kde se odhalí úplně všechno dvěma. Díky vám jsem vůbec prostě populární. Dobře nejsem, ale to je jedno. Díky kámošům či kamarádů z rekrumu a tak dále, blablabla, ze školy jinak a tak dále, jsem se rozhodl, že až za 1000 odběratelů udělám členství. Jestli to půjde. Takže jsem i tak nemocnej. Mám rozbitý mikrák. Tak mám nahraný. Který zní, jak kdyby mi bylo 5 let. Prostě jsem se rozhodl, že za 1000 odběratelů budu mít členství a za 100 000 za YouTube pattern. To se rozhodnu udělat můj setup. Přesně tak, setup. Že jako mám rozbitý počítač teď zase znova a na něm neplánuji vydávat videa hlavně. Podle mě by to bylo lepší. Jo a obrovský děkuji, fakt musím to říct podruhé, patří vám. Já vím, že teďka jsem úplně jinde, ale já nevím ani co mám říkat, prostě jsem si toho všiml díky Pingdahovi a za 2 měsíce na nározky budu mít Quest 2 VR. Ale možná. To bude konec videa. A jo, dejte mi like a odběr. Ať máme nejdříve 1000 odběratel členství. A za 1000 odběratel se hlavně odhalím. Proč bys to neskusil? Dát ten odběr? A dáš vůbec odběr malíčkem? Podle mě, že ne. A toto bude asi konec videa. Jmenuji se v Robloxu takhle. Takže budu rád, když vydáte ten odběr a čus. Děkuji za podporu. Tak si to vážím.